Čau lidi, já vás tady vítám u mého prvního let's playe na hru Skyrim. Tuhle hru jsem si vybral, protože je to prostě úplně boží hra. Mám k ní všechny DLCčka, a to Heartfire, Dawnguard a Dragonborn. Celkově ta hra začíná tím, že se tady vezeme na povoze s nějakýma něco. Tohle je Ralof z Bouřných hávů, tohle je Jarl, Alfric Stormcloak a tohle je Lokir. Jo, myslím, že jo. Abych tady nebyl sám, tak tady mám i Paďase. A by the way, já jsem Aaron. Když byste tomu nerozuměli, tak já vám to klidně budu překládat tu angličtinu, ne, že bych uměl nějak strašně dobře, ale přeložit si to dokážu asi všechno, takže snad. No. Já doufám, že se vám tahle série bude líbit a mě baví, tak snad bude bavit i vás, takže vypadá to asi, že se připojíme k Bouřným hávám, já bych to, nebo k těm Stormcloakům, já bych to chtěl jednou zkusit, protože co jsem to dvakrát hrál, tak jsem šel pokaždé za imperiály neboli za císařský. A nevím, no, chtěl bych to zkusit. No, this can't be happening. This isn't happening. Hey, what village are you from? No, tohle je Helgen, to je vesnice, no i když já vám to nebudu říkat, já to nechám jako překvapení. Rorikstead. I'm from Rorikstead. Zajímavý. General Tullius, sir. The headsman is waiting. Good. Let's get this over with. Sure. Mom, the No, Akatosh. co říct? Please help me. Musím to přiznat, ale tuhle tu hru jsem si nekoupil, bohužel jsem si stáhnul jenom přes talenty, protože když to tak řeknu, nemůžu takhle utrácet peníze, ne že bys, no to je jedno. Prostě jsem si tu hru nekoupil. This is Helgen. I used to be sweet on a girl from. To už víme. Wonder if Vilod is still making that mead with juniper berries mixed in. Funny. Jak můžete vidět, Helgen je to celkem velká říč, nic tady není. A jak už můžete tušit, ten popravčí špalek tak nějak o všem vypovídá. Mě by mě teda zajímalo, za jakou rasu půjdem. Co myslíš? No. No. Tak když to klasa, ale rasa. No jich spoustu. End of the line. You don't say. No takže já už nevím co říkat, já už jsem všechno řekl. Myslím si, že tohle bude celkem dlouhá série, protože ty DLCčka dají jako hodně zabrat, protože díval jsem se někde na netu a celkový herní čas jakoby hlavní linie je nějakých 30 hodin, ale to se mi úplně moc nezdá, protože jsem to dohrál za 2 dny, takže nevím. No, dobře, tak. Nejsme, no. Backshot, biatch. Wait. You there. Step forward. Tak fajn. No, tak, teďka to nejdůležitější rozhodnutí v téhletý hře. Buď půjdeme za Argoniana. No, proto. Bretona. Dark Elfa. Chuju. High Elfa. Imperiála.
Kajta, ale toho nesnáším. Norda to už jsme viděli, Orka. Ti jsou dobří varioři. Nebo Redguarda, ti jsou taky hodně dobří varioři. A nebo Zavud Elfy, a ti jsou dobří archery a čorky, takže nevím, no. Chceš zkusit Toho Argonia. Natural Resistance. Já bych řekl, že možná Bretona nebo Dark Alpha, ale to vypadá jak jdeme. No, asi půjdeme za toho Bretona. Jo, budeme holka, budeme Aaronka zase, jako no. Tohle je celkem sexy. No, pustou ne. Takže hlava. To nevím, co znamená hlína. Kde bych to mít hlínu na ksichtu? My Warpaint dáme... Ano, tak to, takový to. Červené. Pra fajnově. No start, ten je fajn. No, tady je vlastně všechno fajn, tady není co řešit. Oči, na těch mi záleží, modrý právě. Brou, ty takže to je obočí. Tlama je dobrá. A vlasy. Jaký sexy vlasy. Jiný. Ty vole. To ne. No, tak dáme asi tohle. A hair color dáme černý, ne? Jo. Takže. Sorry. Tohle bude naše Aaronka. You from Daggerfall, Breton? Fleeing from some court intrigue? No. Captain, what should we do? She's not on the list. Forget the list. She goes to the block. Si věříš. By your orders, Captain. I'm sorry. We'll make sure your mates are returned to To mě Hyrule. těší. Dát moje ostatky do nějakého něčeho. To je dobrý vědět, jo. Ulfric Stormcloak. Some here in Helgen No, call tak you ten a tady hero. chvilku bude toho But a hero Ulfrika doesn't Stormcloaka use power buzerovat to murder his a king and usurp potom his už throne. přijde ta slavná poprava. You started this war. Ten Skyrim, ten bude, toho budou asi bývat další díly a What was that? drak, It's nothing. Carry on. vlastně. General Tullius. Give them their last rites. As we commend your souls to Aetherius. Tak, teď tady půjde na tu popravu. For Jo, the tam. love of Talos, shut up and let's get this over with. Learn up as you wish. Budeme se na tu popravu dívat, nebo ne? Jo, bude. Jo, taky bychom chtěli říct, že Skyrim bude natáčet většinou Aaron a u GTA San Andreas se bude střídat. A nebo to bude natáčet Paťas. Já se nechci dívat. Teď dva. As fearless in death as he was in life. No. Ka. Here it is again. Did you hear that? No, je to drak, vole. I said next prisoner. To the block, prisoner. Klid, Nice and easy. klitriké. Ne, to nemůžete. Mám hezkého manžela a 3 děti. Ne. Ne. Můj manžel je ork. A sere se. What do you see? Ne. No proto.
začíná to, no, dalo by se říct hraní, ale teďka tady zatím budeme jenom běhat a skákat. Máme si, jo, trošku bychom to asi měli teda stlumit. Hej, to mě vůbec nedošlo. Aha. Tyjo, já doufám, že mě bylo přesto všechno slyšet, teda. To se omlouvám a... Pojď. Takže. Je jich tady dost mrtvých. Ano. Nebylo vidět. Pojď, Ralofe. Ralofe z Riverwoodu, pojď. Ralofe. Dobře, fajn. Tak se tady hezky stoupneme. Hej. No, dobrý den. Takže... Tak no. A to ještě stihneme. Lol. Taky dobrý. I trošku se to laguje, možná bych měl snížit tu grafiku. Jedeme na průměrně 30 fps, ale já myslím, že to vy vidíte. Dělej. No, teďka, kde začneme? Jestli chceme jít na čárdě, tak bychom chtěli zabíjet. Jo, takže jdem sem. No, i když, no, jo, tak jdem sem. Možná trochu tu grafiku změnit. Tak když tak potom nebudeme tady zdržovat. Vypadá to, že tenhle díl skončí, až vyběhneme tady z toho Helgenu a příští díl bude tak nějak o všem. Už o hraní prostě normální. Kde je? No, tak říkej. No jasně, tak ty úplně počoříš, no. Už mi to dej. Už to rozváž, ty pouta. Už to rozváž, mě to nezajímá. Jak nějaký dětský příběhy a legendy, dělej. Nic stojím tady. No, sláva. Takže teďka tady vidíme, jak jsme sexy vůbec a takhle tady jako berece. Tak s tím a tím. Takže trošku se oblečeme. Jsme sexy. Jo, a říkali jsme, že půjdeme na toho čárdě. Hej, oni mají už familiára, hej, to je hodně luxusní. Hej, za ty bretony to budu hrát často. No tak, ať vyběhnou už a... Tak si počkáme. Ano. Kde je ten chuj? Kde ten chuj je? Jo, tady. Na ně! Ježiš, ne, na familiára ne. Ano, uhni, já už chci vylutovat. Takže teď tu celou vyčoříme. Faja! Tebe taky celou vyčoříme. A normálně se oblečem. Takže... Ano, takto. No, takto. Lepem vezmeme si do levý, tak je to fajn. A jdem. Tyjo, proč tu ruku má takhle doleva divně? Takže tady to celý vyčoříme. Ano, fajné. Fajné. Tady nic není. Jop, je to všechno. Takže jdeme.
Nic se nestane. Dobře, takže jdeme na to. Budeme teda hrát za toho čároděje. To spadne, známe. Tady budou dva. Fire. No, takže tohle jsme tak trošku jako spálili. Trošku a teď tady zase všechno musíme vyčadit všude. Tak no. Musíme si počkat na nějaký normální spely, které tam budou už tady dole a... OK, fajn, to by bylo. Potřebujeme a tady. 4 lockpicky. Aha, to bylo hard. No a konečně čarodějské oblečení, jaké jsme si všichni přáli. Tohle vypadá taky na Britona. To je taky tam nevím. Do krve. To je divný, že má tu kapuci, to bych chtěl taky celkem. Na sebe. Pojď. Ano, to je fajn. Takže, teď jsme dostali nový spell, Spark, což jsou jakoby blesky nebo... Vezmeme do levý ruky. No, quick savenem to. By the way, to se dělá F5. A quick load je 7, teda F9. Takže se může. No dobře. Skyrim je teda hra fakt jenom o zabíjení, ale taky o různých hádankách a ty... No, tak. Padl. Tak, ze všech tady vyčeříme ty šípy. Protože ty se budou ježiš taky proti. Aha. Nechci teď někoho urazit, ale taková cikánská férovka. Fajné. Jsem vychytal. Ano, a samozřejmě bez tady těch fajnových slow motionů by to teda nebylo ono. A tak no. Vyčkat, ono to ještě může. No, nemůže. Fajn, fajn. Dobře, jdeme na to. Sorry. Fire. Dobře. Já ještě, teda, no, ještě jednou doufám, že se vám teda tahleta série bude líbit. No, doufám. Je trochu vás? Trochu je vás víc? Ještě ty? No, to je aj takovýhle kombíčko. No ne kombíčko, slow motioníčko. Když tak napište do komentářů, jestli byste chtěli, aby na vás takhle tady spadl takovejhle obří pavouk. Já teda ne. Co, Paťa, chtěl bys? Ne. Dobře. Ježiši.
Ne. Do háje. Tenhle medvěd by se prý neměl budit. Tak ho zabijeme. Dobře, už se tady chýlíme ke konci zdrhání z Helgenu. Už jsme opravdu blízko, takže já doufám, že se vám teda tahle série bude líbit, už to říkám po 3. nebo po 4. A jestli se vám líbilo tohle video, tak dejte palec nahoru, napište komentář nebo dejte odběr. Příští video tak se asi můžete těšit na Vovko nebo na Paťasovo GTAčko. A my se tady asi s váma rozloučíme, teda až se to načte. A to bude ještě asi hodně dlouho. No dobře, takže já doufám, že se vám tohle video líbilo a čaute. Čau.